Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, moje jméno je Michal Půr a se mnou je tady i můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě než začneme, máme tady pár obvyklých vzkazů o Tomáše. Rádi bychom poděkovali našim skvělým partnerům za jejich trvalou podporu. Vývojářská agentura Able, vývoj softwaru pro oblast fintechu, healthcare a dalších. American Academy. Americká mezinárodní základní a střední škola v Praze. Projektová výuka, zahraniční učitele, výuka STEM a studium pouze v angličtině. Advokátní kancelář Rowan Legal, která se dlouhodobě zabývá digitalizací a e-governmentem. Partnerem našeho pitného režimu je společnost Kens. Chceme zároveň poděkovat všem, kdo nás pravidelně poslouchají a podporují. Pokud chcete slyšet celý díl, přeplete si ho třeba na platformě Patreon, konkrétně na adrese patreon.com slash, to je takový to lomítko, Insider podcast. Odkaz najdete v popisku pod videem a teď už jdeme na to, koho jsme si pozvali. Pozvali jsme si do našeho pražského dílu dva hybatele pražské politiky, dva dlouholeté, uh, dlouholeté. hodně viditelné, ale i sivě. vlivné za kulisami uh, politiky a hlavního města Prahy. První je Tomáš Portlík, který je dlouholetý devítkový, vlastně tady na domácí, protože natáčíme na Praze 9, politik od roku 21, tady dokonce starostou Prahy 9, zastupitel hlavního města Prahy, člen výboru pro územní rozvoj, předseda výboru pro strategické investice a dále Petr Hlaváček, architekt urbanista, bývalý ředitel Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, bývalý náměstek primátora Hřiba, pro územní rozvoj a dnes náměstek primátora Svobody pro oblast územního a strategického rozvoje. Vítejte, pánové. Dobrý den. Zdravím. Tak, první otázka. Proč se nestaví? <laughs> Petr Hlaváček. Takhle. Za si myslím, že se teda staví. Jo. Teď, teď se musíte nás o tom přesvědčit. Úplně konkrétně staví se smíchovský terminál, staví se Ják, běží spoustu soukromých akcí, které jsou koordinované městem. Jo. Přípravě Městský okruh, Filharmonie, vlastně další stavby. Chystáme vlastně technologický centra v Praze. Takže staví se a bude se stavět ještě víc. A, a Praha bude mít vlastně dost potíží, aby to všechno jakou financovala, protože je v tom trošku jako sama. A, a ten nárůst bude vidět v tomhle volebním období a v tom dalším, protože ta příprava těch staveb trvá nějakou dobu. Tomáši je tak já bych odpověděl trošku kuberovsky, nevím, jak, jak jinde, ale u nás jako na devíce dobrý, že když si vlastně vezmu tu výstavbu z posledních deseti let, tak vlastně Praha 9 podle tabulek centrál já si myslím, že to číslo může být malinko menší, ale vlastně dodala na ten pražský trh zbyty zhruba nějakých 25 až 30 bytů, což když si představíme, kdyby se tady nestavilo, kdyby vlastně dneska už při těch vysokých cenách v Praze byla ta cena za jeden metr čtvereční, tak by to rostlo ještě raketově. Čili staví se relativně málo, staví se díky prostě silným regulacím a, a, prostě ne všude se daří prostě to liberalizovat a to, co zmiňuje Petr Hlaváček, to je jako velký další důležitý problém, že vedle toho, že prostě máme v politice, že podporujeme bydlení, takhle bydlení není jenom samotné bydlení a výstavba bytu, ale je to taky výstavba škol, je to taky výstavba sociálních zařízení, je to výstavba té veřejné infrastruktury, je to výstavba parků, čili to jsou prostě všechno spojené na Doby a tady si myslím, že je to trošičku v tom, že prostě chybí jeden takhle ucelený komplexní pohled na to, aby jsme ty věci byli schopni mezi sebou jednotlivě harmonizovat. V uh, oba dva, asi my máme srovnání s dobou, uh, řekněme, nultých let, kdy Praha zažila jako ma masivní rozvoj infrastrukturní. Jednak to bylo. Řekněme, zabezpečení Prahy během v podstatě rekordně krátké doby proti povodním a výstavba proti povodňového systému e, masivního, výstavba tunelu Blanka, e, dokončení nebo pokračování vlastně pražského okruhu. E, proti tomu srovnání, když se teď bavíme o velkých jako městských infrastrukturních stavbách, až bych řekl celostátním významu, tak dneska. E, co, co, považujete vy jako vlastně za to město, za ty dneska stavby, které jako budou utvářet nás to města a nechme stranou teďka říjme, komerční development a byty a, a, a další, ale jako co, kde, kde to město bude tím driverem rozvoje Prahy? Takhle, co, co, si myslím a je dobrý jako to zmínit, protože skutečně tady v tomhle národě se hrozně podceňují vlastně ty přípravné věci, včetně třeba primárního výzkumu, jo, tam, kde věci jsou prostě jako na špici, tak tady jsou vlastně jako neznámí. A, a, teď vlastně, jak v minulém volebním období, tak teď pořád je priorita jako městský okruh. My budeme letos vydávat změnu územního plánu, máme projekt, který se upravuje a ten bude mít určitě do konce volebního období povolení. Jo. Na to navazuje jako spoustu dalších věcí, protože Každý vlastně občan, každý starostatý té městské části ti řekne, že největší problém je doprava, proto se tam nemůže stavět. Jo, ten vlastně jako v obhajitelný nimby efekt je vlastně jako v tom, že není vyřešená doprava na to musí jako do budoucna navázat ten železniční úzel Praha, protože Praha je z různých důvodů dlouhodobě vlastně nevyvážená a oproti Mnichovu, Berlínu, Hamburgu nemá vlastně tu propojenou příměstskou dopravu. A v tom zpráva železnic a minister dopravy dělá jako úplně zásadní kroky, aby k tomu došlo. Bude to trvat dlouho, ale teď se to prostě odehrává a před létem to budeme společně prezentovat, to, že vlastně ta železnice se propojí, propojí s tou městskou dopravou. V tom je třeba mimochodem strašně důležitý ten Výtoňský most, protože ta otázka není jenom ten most, ale vlastně ten úzel. Ten a a to, to je jako změna paradigmatu, kdy ta Praha se jako nadechne a začne prostě se rozvíjet jako dynamicky, protože dojde k tomu největšímu a to je vlastně zajištění té příměstské dopravy směrem do Prahy, která Prahu jinak úplně zabije. Jo? A je to kombinace té železnice a toho městského okruhu a začne se odehrávat spoustu věcí. A ta energie, do které teď vlastně dneska desítky lidí, možná stovky, jako dávají na tom papíře, tak se projeví v tom městě. A musíme prostě vydržet a musíme to zrealizovat, jako skoro bych řekl, za každou cenu, protože jinak ta Praha se nebude vlastně dynamicky rozvíjet a má vlastně jako bezpečný, jako vzdělaný region. Na no to obrovský potenciál, což je vidět na těch datech Eurostatu, že se sem lidi prostě stěhují. Ona se tak trošku mentálně připojuje k tomu bohatému měsíce, který začíná někde v Londýně a končí někde v Miláně. Jo, a vždycky ta Praha byla taková hvězda bokem a teď je víc a víc blíž. Já jenom když do toho To vypadá, že dneska bude optimistický díl? No, já, já chci, <laughs> já chci to slyšet tak. data, protože vlastně u všech těch projektů se pohybujeme jako v, de, v dekádách to. No, to je otázka. Dostane se k tomu. Jako, se k tomu. K tomu jenom jedna poznámka, vrátím se k tomu, co tady zaznělo na začátku, že ta Praha na to je sama, protože to je podle mě věc, o který málo kdo ví že na rozdíl od jiných měst, tady třeba z toho bohatého půl měsíce, nebo, nebo jak tomu bude říkat, trůhelníku, tak uh, je celkem běžný, že ve světě přispívá na ty infrastrukturní stavby stát. Protože jsou to železnice, řeší příměstskou dopravu ze středních Čech. Nejenom ze středních Čech, uh, městský okruh leží ve středních Čechách, řeší zase dopravu ze středních Čech. A řeší v podstatě dopravní situaci s metro to samý, jo? dopravujete lidi. A takhle to tady není, Tomáši. Tak já myslím, že každý, kdo cestuje malinko za hranice, zná bývalý, bývalé hlavní město Německa Bonn, pak následně Berlín, tak vidí prostě, jak se, hmm. jak se, stát chová vždycky k tomu hlavnímu městu. My to tak prostě dlouhodobě nemáme napříč reprezentacemi a myslím, že nemá moc smysl na místě nějak vňukat, že to tak není. Samozřejmě je důležitý prostě ten stát se snažit neustále do toho zapojovat. Teď je to výstavba metra vnitřního kruhu, protože ta Praha je nej, nejvytíženější. Ale to, co já bych navázal do těch dát, já myslím, že to je přesně to, co není to, ten drive nebude určovat jedna velká stavba, jedna pomyslná stavba, a Národní knihovny, ale ten drive, to, co říká vlastně Petr, bude učovat ten způsob, jak se s těmi problémy vyrovnáme. Protože vlastně, když mluvil o tom Nimba efektu, tak do Prahy přijíždí každý den 300 až 400 tisíc vozidel a podle dat operátorů dokonce i přes půl milionu ve špičkách. A my tady jako trávíme čas v diskuzi, jestli auto je dobro nebo zlo, přitom vlastně neřešíme ten problém, který tu Prahu prostě zasycuje a ta Praha se začíná dusit. Čili samozřejmě cíle je v tom prostě udělat ty, ty detaily posunout se mimořádně v městské hromadné dopravě, posunout se z té příměstské dopravy, jít do toho prostě trošku s odvahou a vykašlat se na takové ty zajetý předsudky, jestli je lepší kolo nebo auto, ale začít ve všech těch formách prostě s tou podporou, protože ono je jedno, jestli za, na ulici budou prostě za deset let jezdit emisní vozidla nebo elektrovozidla nebo vodíkový vozidla, ale ty auta a ta doprava tam stejně bude a tu Prahu prostě dusí neschopnost se za ty léta prostě vyrovnat s tou s tou dopravou, tou individuální automobilou, která jde prostě ze středních Čech, z mimo Prahy, protože vlastně spousta lidí sem pendluje a je pro ně výhodnější i pohodlnější to auto využít. A my se pak v podstatě samozřejmě v Praze dusíme. Čili budou to ty, bude to podpora vlastně těchto těch staveb, bude to, bude to prostě v obrovský riziko jít i do těch vnitřních okruhů, které budou dražší, protože jsme se posunuli o dalších 20 let a chceme je prostě podzem, stejně jako naši předci, nedávní předci, vytvořili tunel banku a všichni vidíme, jak to Praze 7 pomohlo, čili i dokončit ten vnitřní okruh. A tohle jsou prostě ční výzvy a jak jste říkal, prostě, jestliže stát nepomůže, a já doufám teda, že na konci pomůže, ale my vždycky budeme muset spolíhat na to, že s tom budeme prostě sami. Nemá teda, ale tahle ta koalice a dneska vedení Prahy, který vy svým způsobem oba, oba reprezentujete politicky, uh, není v geniální pozici, protože vlastně kopíruje sestavu vládní koalice a jako nabízelo by se, že mu to dává jako velký push na úzkou koordinaci s ministrem dopravy Martinem Kupkou, se všema dalšíma ministerstvama, s Ivanem Bartošem, místní rozvoj a dalšíma, který, jo, protože vždycky jsme se tady míjeli, pamatujeme si, jak Zdeněk Řípek jako primátor bojoval s Andrem Babišem jako premiérem. To byly, a byly zlatý to, časy. To by, byly to vlastně zlatý časy, jo? Teď je to horší. Ne, bylo to zábavný. No, a, ale, ale dneska se vlastně nikdo nemusí s nikým hádat, všichni jsou kamarádi, politicky to všechno sedí, tak můžeme čekat, jako, že teď jako bude ta, se šlápnutý pedál perál podlaze. Jak se, a se z toho Tomáš, je to máš to? Já vždycky zabiju ty diskuze úplně strašně v obecným tématem a mám to zakázaný, ale úplně krátký, řeknu. Hmm. Myslím, že my jako všichni vnitřně. V, že my všichni vnitřně jako se hrozně bojíme, aby se nám vlastně nevylidnil ten venkov a aby nedošlo k přehnaný té urbanizaci, jo, protože jsou vlastně země, kde to je jako přehnaný a, a, a dlouhodobě vlastně všichni nějak svýma krokama v, v tu urbanizaci jako brzdíme. Jo. Jenom my míň, než ty jako okolo a ty okolo jsou víc obsazený v tom parlamentu. Čili to není jako o stranách, to je o určitém jakoby nastavení, který kdybych chtěl jako hodně zjednodušit, tak bych řekl, že vlastně všichni máme hrozně rádi jako tu naši zemi a přírodu a krajinu a hrozně rádi do ní jezdíme. Jo. Čili to je nějaký vnitřní genetický kód, který je nadřazený tomu, jestli jsi z ODSky nebo Pirát no. nebo cokoliv. Jo. A, a k tomu, vlastně Praha je úspěšná. Jo, znova říkám, ty data Euro, toho Euro, tf, f, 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 f. vlastně říkají, že se sem jako stěhuje spoustu lidí a není to tak, jako že se vystěhovává jenom z Rumunska, z Pobaltí, ale třeba ze severu Francie. Hmm. No, a prostě vlastně ta Evropa se jako přenastavuje, přenastavuje se takový jako Evropy měst, ty jsou hodně inovativní, největší inovace probíhají v těch městech, málo kdy na té státní úrovni. Ale samozřejmě potřebujeme tu Evropu, všechno potřebujeme. A čili je nějaký jako vnitřní genetický kód, který si vlastně podvědomně snaží tu Prahu jako zbrzdit. Ale přitom Praha má ty největší externality. Všichni potřebují Budou. všichni se jezdí, ten středočeský kraj bez Prahy je mrtvej. Prostě je úplně zbytečná ne. hádka o rudu a přitom všechny děti chtějí na ty střední školy. Jo? Jasně. A, ne, a prostě kdyby v nápady, že zavedeš teda nějaký školní obvod jako zaváně jako v strašným sociálním inženýrstvím a tak dále, tak dále. Jo? Čili Uh, je to složitý, ale třeba zrovna zmíněný Martin Kubka vlastně dělá úplný maximum. Je to možná taky tím, že vlastně je v tom přípraží, že vlastně vnímá tu organ, ten organismus toho regionu, který je mimo ty hranice, který nás taky mučejí, protože nemůžeš ani plánovat na to, že prostě to a je to nějaký dlouhodobý proces. A ty věci se přenastavují při nějakých zlomech a ten v tuhle chvíli není, protože byl po té sametovce a od té doby si to vlastně všechno jenom složitě je, jako sedimentujeme a komplikujeme a platí na to ty slova kolegy Barty, který ho tady máte často, že vždycky, když se jako, jako snižují ty zdroje a komplikuje se ten systém, tak buď ho vědomně nějak jako pročišťuješ a vylepšuješ, anebo se zhroutí jo, a teď jsme ve fázi, ne, že se to všichni, kři... jo, zjednodušujeme. A, jed... a, a teď já, jsme, to určitě to, pro, je to <laughs> s profesorem Bartou? a já jsem se od otázky, jestli vlastně teď je to skvělá pozice vlastně, protože vláda, všichni na sebe máte čísla, už to není, že je na vás zlej babiš, tak vlastně všechno se to může začít hejbat, jsme se dostali jako k civilizačnímu kolapsu vlastně, který nám znemožňuje cokoliv dělat, což já oceňuju nebo mám ten pocit stejně, ale spíš se ptám jako, jestli teda to platí, že máte čísla a že aspoň se něco jako děje, anebo musíme nenávratně čekat na ten konec, který popisuje Miroslav Barta v té knize, že nastane moment, kdy vlastně tady všechno skolabuje, přestanou dělníci pracovat na stavbách a pak teprve začne se něco dít. Tak vy jste říkali, že budeme dneska optimisti a udržíme to. Samozřejmě, že no. platí, že s menším, to je zákon nabídkový poptávkový křivky, s menším počtem zdrojů i o ty, o ty, zůstatkové prostě větší bitva. Jo. Ale, ale, převedeno do řeči, já myslím, že historicky jsme viděli v Praze, že ať už byl primátorem Pavel Bem a premiérem Mirek Topolánek nebo Adriana Krnáčová a analogicky uh, Babiš, a, a, nebo to, že vždycky ten vzorec jako úplně neplatí, že ta Praha má prostě nějakou svoji výsadní pozici a jedna věc je prostě nějaká politická synchronizace a druhá věc je nějaká pražská realita. Ale jak říkám, prostě myslím si, že základem je nikdy se na ty věci nespoléhat, ale tak, jak byl zmíněný Martin Kupka, tak vlastně ta spolupráce třeba co se týče dopravy, zrychlení okruhu, zrychlení vlastně velkých dopravních staveb, tak ta se tady, ta se tady výrazně jako zrychlila po tom, co se tady prostě dělalo uplynulých 12-13 let a, a, samozřejmě jako všichni sledujeme u té 511, jak probíhá ta příprava, jak se to zrychluje. Je, jak se posunula 518, 19, 20, jak čím dál tím víc minimalizujeme tu diskuzi, minister v podstatě běhá po těch pražských městských částích a v tom nimba efektu, který tady, tady byl zmíněn, vlastně vysvětluje i těm obcím a městským částem, které to tam prostě nechtějí, prostě logicky, protože mají pocit, že mají mít ten svůj kus venkova v Praze a to já někomu nezazlívám, tak vlastně se to děje a zrychluje se to. Čili výhoda to určitě je. Otázka je, do jaký míry a v jakém čase vždycky té výhody dokážeme využívat. Ale myslím si, protože tématem toho dnešního rozhovoru je především jako vlastně ta doprava, která nás tady všechny dusí, tak si myslím, že třeba poslance ministerstva dopravy musím zaklepat, že ta spolupráce je špičková. My jsme se myslím jako někdy tak jako třeba se zprávou a železně nebo s ministerstvem dopravy nekoordinovali tak jako teď. Jo. A v, v, ne, není to jakoby všude, ale myslím si, že to povědomí jako mezi politikama, že je potřeba racionalizovat ty vztahy a ty zákonní normy je ale jsme jako ve složitě strukturované jako společnosti, si jenom vemte u zákon zákona to množství těch pozměňováků v tom parlamentu, jo. V, v, dokonce ani nedomluvený prostě v rámci těch v, jako hmm. partají, to je vojedinělý, to si myslím, že jako my máme opravdu hluboce strukturovanou demokracii, a někde je to jakoby složitý, protože se ti ten cíl trošku zamlží. Jo, takže teď je prostě úplně zřejmý, že v tom stavebním zákoně je, jakoby, je jako dvojkolejnej, že jedno jsou ty dopravně energetické stavby, jo, je to dopravní energetický stavební úřad, těch zlý jazyky mu neříkají desu, ale DESu, a uvidíme, co bude, mm -hmm. že vlastně ty věci jsou tak složitý, že je nemůžeš úplně jakoby odsoudit ani strašně pochválit před nějakým jako nějakou praxí. Jo. Mm. A uvidíme, co bude. A je zřejmé, že ten základní stavební zákon dostal tu inovaci jenom částečnou. Jo? A tak je strašně důležité, že se to hrozně dlouho komunikovalo jenom v té kategorii rychlost, ale jde taky o kvalitu. Že jo? Jo? Jezdíme do těch měst, kam jezdíme rádi, protože jsou kvalitní, ne rychlý. Jo? Jo. No, na, na mě se to jako pořád nedýchá ten optimismus, jak jsme si říkali, je to zásadně, bo, je, to, je, to, je to dostávám se do takové mysti, mystické roviny, ale tak já to zjednoduším, jo, protože vlastně, že byli jsme zvyklí teda na to, na to tady se otvírá blanka, tady se otvírá okruh Já jsem za to minulý období vlastně si říkal, co, to, co se stane aby, a byla to holka, jo, lávka prostě to. Jsem říkal, budu kriticky. Nakonec jsem se pro ní prošel, je to jako hezká lávka, jo. Ale je to prostě lávka. A teď můj dotaz je, jestli vlastně můžeme čekat v nějakém horizontu jednotek let, a rozumím, že to vždycky jde přes ty volební období a tak, jako něco, co bude infrastrukturní projekt, který tu Prahu posune. Vidíme, že v nějakém složitém zrodu je samozřejmě pokračování metra D, ale Něco, co je v na, tady v našem horizontu jako jednotek let. Jo? Rozumím, že myslím, že o, o okruhu se bavíme o dekádách, jo? to je realisticky. Jo, ale pro mě to jenom, to, to Dčko není jako bezvýznamný, jo. No nej, Kdyby, ale... Kdybychom to... si jako řekli, že co jsou jako priority, tak v podstatě jak ty minulý koalice, tak týhle tý dvě největší priority je Dčko a městský okruh. Jo? V tom hmm. je vlastně úplná schoda a myslím si, že všichni dělají, co můžou. Jo? Teď ještě to je jenom pro zajímavost, jak je to opravdu složitý. My ten okruh ještě teď dokoordinováváme právě se zprávou železně, protože ty vrtky tam přinášejí nějaký jako dovoty a musí se to vlastně jako všechno dotáhnout. Naštěstí tu změnu územního plánu jsme udělali takovou, že ji vlastně můžeme letos vydat a nemusíme ji jako nějak předělávat, jo. Ale to je o té složitý jako byrokraci, kterou, ale když si uvědomíš, tak ona v té demokratické společnosti jako v nějaké míře musí být, že ty dohaduješ tu schodu v tom území se všema těma hmm. lidma, který tam žijou, jo, který jsou v ostražitý, protože dlouhodobě ten stát i to město je různě prostě jim komplikovalo život, tak jsou ostražitý a někdy jsou prostě agresivní a člověk to musí jako říct, jo, já to chápu, hledáme řešení, klid, pojďme se najít, jako a trvá to nějakou dobu. A tohle to skoro nikdo nevidí, přestože ty procesy jsou dost otevřený a demokratický. každý na ten výbor, kde sedí Tomáš, může přijít. Jo. Mm. No... Já, když navážu na Petra, já myslím, že vlastně ona, my tady máme takových jako 14 let takovou trošku popíkovou kulturu, která se řídí podle toho, kolik jako máte počtu jako lajků na Twitteru nebo Facebooku a často si ty naši kolegové jako vzvykli, že je daleko lepší mít tisíc lajků a vlastně reagovat na nějaký téma, to po kterým je společenským poptávka. Já tam nedosahuju. ale... <laughs> určitě nej, ale, e, nikdo nemyslí a, Zdenka Hřiba. Ale... <laughs> ale a, a vlastně jako z toho se dělá jako ta populíková kultura, kde jako to, co se zdá, že, bý, že bude hezký, tak jako někdo reaguje, ale vlastně to, jak je, abych byl optimista, jako nad, se vznáší nad tímhletím rozhovorem, to je vlastně o tom, že, že vlastně ten politik má jako být jako by v podstatě občas proti tomu proudu a udat tu agendu. Jako je pro mě důležitá hodnota, že se všichni dusej, a nebo že třeba jedna městská část má s Voukruhem prostě nějaký problém, protože to likviduje a to zase popravdě si řekněme, že jo, nějaký jejich pocit jakoby o tom, jak má být uspořádána ta jejich městská část. Je ten veřejný zájem silnější a co proto udělám v naplňování toho, jak ho prosazuju? Tady já musím prostě pochválit Petra, že, že Petr vždycky tak se snaží do poslední chvíle najít ten kompromis, ale když už to pak prostě nejde, tak do toho šťouchne a tady si prostě myslím, že dneska je ta doba, kdy si to prostě musíme začít přiznávat, že prostě zadarmo MHD, no to je úplná blbost. Jo. Děkujeme, že jste doposlouchali až sem. Pokud chcete slyšet víc, celý díl najdete na adrese patreon.com lomítko insider podcast. Odkaz najdete v popisku hned pod videem. A co jsme v dnešním Insideru řešili dále? Podívejte se. Zadarmo MHD, no to je úplná blbost. Jo. Proč se nestaví? Zkusit to nějak zodpovědět, jo? A vy to když tak vystřihnete. <laughs> staví se a bude se stavit ještě víc. Dvě největší projekty je Dčko a Městský okruh. Ekologické je v podstatě zahušťovat. Městský okruh se začne stavět v příštím volebním období. Já si myslím, že se bude stavět 3 až 4 roky. Bavíme se o horizontu mezi 2030 a 35? Jo. Ta škola trvala papírově 10 let a stavebně 2,5 roku. Vltavská filharmonie. Jestli tu stavbu nepostavíte, tak si nás nepřejte. Žijeme ve městě a myslím si, že tyhle ty věci je potřeba si pojmenovat, mám pocit, že si to často neuvědomují ty lidi, kteří tady žijou.